Byla neděle, bylo léto, bylo krásně, slunce hřálo a Pižďuch se rozhodl, že navštíví les. Vzal si tašku, dal si do ní 2 buřty, kelímek hořčice, krajíc chleba, láhev piva, noviny na čtení, rádio na hraní, deku na ležení, krém na opalování, tašku naložil do auta a vyjel z města. Jakmile za městem uviděl les, odbočil na lesní cestu, zajel do lesa, zastavil auto na mítince, vyndal z něho svou tašku, z tašky vyndal krém na opalování a tím se namazal, pak vyndal deku a lehl si na ní, pak vyndal buřty, hořčici a chleba a všechno to snědl, pak vyndal pivo a tím to jídlo zapil, pak vyndal rádio a pustil si hudbu, pak vyndal noviny a začal si číst a pak usnul. Když se probudil, zahodil noviny do trávy, láhev hodil po zajíci, který se na něho z lesa díval, kelímek od hořčice položil na nedaleký pařez, rádio a deku složil do tašky, tašku dal do auta, vycouval z mítinky, dojel po lesní cestě k silnici a po silnici se vrátil domů právě k večeři. Najedl se, pustil si televizi a usnul ve fotelu s hřejivě lahodným pocitem Pižďucha zálesáka.